vůbec se neodhaluje. Hej, mám se Začni. Vidíš, tady takhle je další youtuber, který taky točí vlogy. Čus. Jo, mám taky jednoho odběra. Jo? Ale já nemám žádný. Ale on má 3 a my tady se Stechem jich máme nejvíc. No tak ty já jsem začal včera. Já začínám dneska, takže... Jo, tak já začnu zase natáčet, jo? Začni. Tak jo, no vy nepřijď ke mně, musím se natočit. Co? Ne, taky přijdu. Tak jo, třeba, kámo, taky nebudu mít banky, tak můžeme. Dali za 8 dní. Dali. Za 8 dní, jak to zbrát. Já řeknu normálně čus lidi a pak vymluvím dál, vole. Kámo, tady je krásná příroda. Je tu nádhera. Někdo zapl video. Nejhorší je s tím, když vždycky začínáme video, tak to je tak 5 minut. Čemu to dovolil? Se to na něm neseká. Míčan prej nechce ukazovat svou tvář. Jo? Tak proč nenatáčíš webkou, když natáčíš teda to GTAčko? Protože ta webka je zalagovaná! Tady když mám myšnu, No, no. To je webka z Teska, vole, za 500, vole. Která kolem nohy. Tady je další. Kámo, kdybyste slyšeli můj mikrofon, když si někam volám přes Skype. Já s ním Šumí jako... to jako... Ne, já s ním jako robot. Jako fakt? Ne, když to poprvé a už se mi to nestalo, ale předtím, že on to prostě zapne a slyším prostě malý dítě, úplně, jak kdyby měl Malý zaplay dítě. clownfish, ale úplně. Ty krá. Teď jo, to říkají všichni takový ty. Míčáne nepně, tyko, před 2 nebo před rokem. Míčáne nepně si clownfish. Jaký clownfish? Dělej, nepně si ten clownfish, si fakt nenápadnej. Tak to típnu, protože se naštvu a... Wow, kolik je... Na spinka, nechcej být! Ale ne, myslíš, Natočí do vlogu, je to náš nový youtuber. Chudinka, malinká. jdem Chudinka. dozadu. Paška, nebudu, že ti se bolí ruka. Bolí z toho, vej. Ochránka jsem těchhle 3. Hej, my jsme ochránky tyhle 3. Nevím, jestli Brožík je úplně ochránka, ale... Ne problém, musíš se naučit. Já si Kámo. pamatuju, jak ty jsi mi poslal prej. Točím na YouTube, on tam má asi 10 000 odběratelů Brožíkovo videa v HD a prej to jsem já. A to byl fakt tvůj bratranec? A já jsem sponzorovatel, který mu sponzoruje data. A tady Zdech je sponzorovatel. Já jsem jenom... Který mi dává data. Vždycky. Tam jsem to bude ukončit a třeba natáčet rovnou na Adame, ty YouTube. v Brainu vypadáš jak prd. Krávu. Hej, co myslíš, Tam si ty můžeme smlečí, dát vole. nahoru? Já jsem se teďka dal dolů, vole. Já s ním vypadám bez nich vypadáš. Protože to vydal jenom rozpáček. Já to vydám. To nevydá. Já to Že? vydám. Kámo, já to vydám, vole. večer. Dneska. Je mi jedno, když mě bude někdo. Akrát, hej Luky, stáhneš mi ten... Já ti to stáhnu to. Jo? Já ti to stáhnu. Co myslíš stáhnout? Jako mě to rozpadá publika ráda. To bylo video? No to nebo ještě. Do piči, to bolí z toho ta ruka. Je tam i větší než tam ty brýle. Budeme i Ahau, kurva. Nemluvím. Kačko! Aleši! Troši pici, jak mi ty brýle padají. Kámo, jsem si musel udělat, protože jsem si musel vzít novou torbu. Já si jdu ty své brýle. Tady ty se by měl velký, když nemám čepici. Což tyhle? Nejvíc mě tohle? dostává ten odraz těch brejlí. Hoši, jdu natáčet sám. Ty vole, jo? Já netočím teď. Adame, už jsem taky youtuber. Ne. Kámo, začni taky, vole. Tak zahodíme Jo, jde, vole. Hej, ten zahodí zpět na Kámo, potom děláme room tour. Na tom živci, vole. Ty háčku. Všichni jsme tady máme spinner, co teď natáčíme. I holky. Jo. Wow, Kristia taky vloguje. Ježiš, já ji nechci moc zavidět. Jo, Ještě tady. Čus, Adame. Tak já tam jdu. Co? ne, já tě tam... Kámo, hej, jdi do píči. Já myslím, že My tady točíme důležitý vlogy. To je za poprvé, co se na kameře nebo na foťáku vidím prostě dobře. A vidíš, Co? že to Dobře. já se vidím výborně. Edvinete, kámo, tak ty máš, vole, mobil jak kles. Mobil, jo, ty kráso. Ty úplně Můj super, foťák má vole. oproti tomu starému, tady ten má Mé oproti nové tomu starý. botičky. Ty máš furt ten starý. Hej, moje nové botičky máme
dobrý mobil mám, viď? Kámo, ten foťák má úplně kvalitní. Kámo, to je můj. I když tam nastavím HDčko, 1080p, tak to prostě, aj do piči. Tak to prostě to čipuje na hovnu. Bez tak to všichni budeme mít bez 4020. Jo, možná jo, no. Možná 720. 720. Já, jo, no. Hoši, ryb, ale už je to mám Ečku. Já ho tam dám taky. Já taky. Dám tam tady všechny, co mají kanál. A natáčí. Kámo, učitelka, ona vidí prostě, že držím prostě mobil. Co? Nemůžeme o tom mluvit ve videu. Střihnout, ne? Se vystřihne, vole, všechno se vystřihne. Ale že nejsi bodyguard, to udělá Kristýna. Jo, vole, kazíš videa, padej. Když tam bude Ještě ty mobily splesivý. všechno, kde bude Kristýna vystřihnout. Jo, no. Hej, a mě vlastně nebaví, já jsem byl tady za tebou, vole. Hej, Já jsem v pohodě. Vidím první budku. Ty jsi... Co? Čau, kámo. Čus, jsi kámo. Ale mám dřevo. Já se oberu, jo. Nic. A čoukáš, vole. Kdybych měl ty brýle celou dobu na sobě, tak se mi pil nedostane do očí a na slze. Trhu se s tím pověd. Yes. A pičo, tady to vezme. Ber domů, vole. Vidíte, Cikánek krade dřevo. Počkej, já to tam vrátím. Buď to, vole, to tam buď hodný člověk. Nebuď tak zlý. Nebude mnoho stopin, ale. A jo, no ty vole. Sebe potom v prdeli. Závěsy tam budou za to. S tím zapálíme. Zas. Hej, hej. To byl on. Hej, Adame. To byl on, vole. Kámo, ten nerychle kokot. To bych nebyl ani já. Ne, počkej, musím dozadu. Ne, já můžu víc jako si když bude veselý, ty tyče. Jo, no. Ach jo, počkej. Tohle je můj sexy friend. Učme brejle. Nepůjčem. Já nebudu tady bodyguard, protože ona mi jinak nedá selfie. 7 minut. Ona mi jinak nedá selfie. Já jsem měl 12-minutový video, jenže to jsem omylem odstranil. Hej, teď si takhle vypnu ten mobil. Když to mám stoplý a To tě nase. Hej, co myslíš, když jakože můžu dát 2 videa do sebe na to stříhavěcí? Mělo by to jít. Kámo, jo, vole, já mám, vole, 45%, já jsem měl 9%. Točí fáček já a Adam. Tam jsou ty kameny, kámo. Jaký kameny? Ty to dáme na obrázky. Kámo, jdem tam. Ne, nechoďte to. Jo, pojď, vole. Já chci diamanty. No, sorry, mě vypadla paměť, takže teď. Krávo, co děláš? Edvinku, jak se ti líbí na tomto výletě? Docela blbě. To by jo, proč? Nemám mobil svůj, natáčí se. No a co, tak aspoň budeš mít slavný mobil. Ne? Mobil. Ty jsi taky slavný, bo jsi na YouTube. No, budeš na Jako ty. YouTube. Tady, kámo. Kámo, cože? Tady je to, halo. Kámo, Ben, nemáte krumpáč? Obvykle ho nosím po kacách, ale zrovna... Co tam je? Jaký kameny? Nevidím. Krávo. Teď je tady moc lidí. Je tu moc lidí, tak proto jdu pryč. To musel trošku dožeský. Pan Čelko, nic moc cenného tam není. My jsme tam vůbec nic neviděli. Tam je nějaký rybníček. Jo, ten ale fakt pěkný, ten jsem ale natočil, soráč. Já jo. Ty jo. Já jsem jediná Krása. ochranka tady. Tady má ochranka, aby mi tam nelezli nějaký kulové. Ne, ten může, ten je VIP jako já. To je nějaký YouTuber. To říká furt můj brácha. Jenom do popisku. Tak se jak pojmenuj. Ochranky. Čus, Lukáši. Ale ochranka te. Pičo, tam jsou nějaký parkouristi. Jdem skákat parkour pod Konga. Kačko, dej mi tu čepku. Kámo, to nebudu stříhat, no, když jako. Konga. Ty vole, to
Hej Adame. Děláš si ze mě prdel. Já jsem